Ještě u jedné věci bych se ráda zastavila, a to je vlastně čeština. Když jste přišel k Cimrmanům, jak pracovali na vaší češtině bývalí učitelé, muži, kteří lpí na jazyku? No, pracovali málem irákovskou, protože normální člověk mluví hrozně, co se týče spisovného jazyka. Tak nás, pánové Čepelka, Svěrák, Smoljak, nás učili mluvit spisovně. Co se týče ovšem jenom, jenom seminářů, pochopitelně ve hře, tam už je to volnější, ta figura si mu vyžaduje jiný přístup, ale v seminářích to prostě stoprocentně správnou češtinou, předložky, pomlčky, všechno, všechno dodržovat. A hned jakmile někdo v semináři při hře, při představení udělá nějaký Kiks, Kikste, hned potom, to si neměl, to musíš takhle, honěj nás a zaplať pámuchy, to dobře. Protože já, když dneska poslouchám nějaký komentátory nebo moderátory, jak se tomu říká, díky poučen těmi, těmi to češtináři, tak prostě žasnu a je to hrozný to někdy poslouchat opravdu. Já jsem pochopila, že loni k 80. nám Zdeňka Svěráka, kromě toho, že soubor připravil besídku z jeho básní, tak jste mu složil originální blahopřání, které začíná Milý Zdeňku Svěráče, jak máš pevné svěrače. Takže s tou češtinou jste došel poměrně daleko. Určitě, no. já jsem to konzultoval i s Milným Čepelkou češtinářem, jestli ty svěrače a svěráče, milý Zdeňku Svěráče, jestli je to vždycky možný. On říkal, ano, jako dřív se to používalo. No, já jsem bohužel se dostala jenom tady k tomuhle úvodu, jak ta báseň, prosím vás, pokračuje. Je, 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 já si vzpomenu, že... Nebo o čem to tak... Zdeňku sviráče, jak máš pevné svěrače. Věru máš být na co hrd, vždyť udržíš moč i prd. A v tvém věku holenku udržíš i myšlenku. Tak ti přeji principále, z pevné zdraví stále dále, dále, dále a tak dále. To <laughs> končí. Vy jste... Vy jste nám... já, vám řeknu, já, vám řeknu, že já jsem ležel dlouho ve špitále a tam na člověka přijdou takové různé myšlenky, že když ležíte na zádech, tak já jsem tam napsal pár básní. Jedna z nich je, je tato. Miloval jsem vesnu dívku černou jako nahá tma. Horší bylo probuzení, byl to Gandhi Mahatma. Tak to je jedna z mnohých, který jsem tam stvořil. To, je, to by si možná zasloužilo nějakou samostatnou publikaci. Kamarád Vy... Weigl mě k tomu hutím, že ano. by tam udělali ilustrace, k tomu nějakou malou knihu. Já to mám všechno někde napsané, možná to někdy dám dokupy. Vy jste dal Zdeňkovi Svěrákovi oskarku. Já jsem to nikdy neviděla, já si jenom vzpomínám, že oskarky byly bombóny. Tak jak vypadá oskarka pro Zdeňka Svěráka? No, vypadá jako Oscar, ovšem je to ženská, velice prsatá. To mě nějak nevyšlo, ono je to z jednou kusu líp. Je to velký jako skutečně sočka Oscara. A místo toho meče, jak má ten Oscar, tak ona drží koště. Už se někdo z posluchačů ptal na vaši oblíbenou hlášku. Možná to bude asi těžké pro vás. Ne? No, tak my to tak nevnímáme, protože to říkáme často, tak nám to trošku ze všední. Ale stane se nám i mezi sebou, že si pláce něco nevědomky úplně a teprve pak zjistíme, Ježíš je to z textu. Ale mně se stala jiná věc. Hláška, debil, blbeček, debil, blbeček. Taky <tějí> ji tady máme a dokonce ji tady máme jako první jo, v tom no, v hlasování. Tak to je střídní knihy a mně se stala tak věc, že jsme před lety hráli v Bohnicích v divadle za ploty. Tam byl pochopitelně personál lékaři, že byli tam i, a byly tam takové ty, ty lehčí případy těch, těch lidí. A teď jsme hráli a já docházím k tomu, že mám říct debil a teď mi to došlo, že přede mnou sedí lidi duševně postižený, to už nezabrzdíte. Tak jsem začal debil, blbeček, debil, blbeček, akorát ty postižený lehce byly fantastický, protože začaly plácat jak nikdo jiný. Do země to spadlo, ta, ta hrůza, tu vteřinu předtím, než jsem si to uvědomil, co vlastně budu říkat. Hruze byly šíleně fantasticky bezvadný těžká, to těžká chvíle. No. Jo, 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 velice těžká Víte, já když slyším ty hlášky a my teď vlastně tady na radiu žurnálu vybíráme tu nejlepší, máme jich 50 na, na webu cimrman.rozhlas.cz tak se pořád směju. Slyším to po 20., možná posté a pořád se směju. Vás to, co opakovaně říkáte a musíte říkat s kamenou tváří, nerozesmívá už? No, tak nemůže, pochopitelně, protože když slyšíte vtip pětkrát, tak už se mu taky nebudete smát. Já tě. jo. <laughs> <laughs> já, já teda takhle, ještě já nemám vtipy moc, moc rád. Když jsou tři kvalitní vtipy, prosím, až to někdo říká celý večer a ještě k tomu má notes a vybírají, tak to je prostě otrava. Já mám radši humor, který vzniká jako debatou z nějakých takových že z nějaké blbosti člověk tomu přidá jinou blbost a je to ještě větší blbost, tak to se mi strašně líbí. Vtipy, jako, no, nám to, nám to jako nepřijde směšný. Nám přijde směšný, když někdo udělal nějaký kicks, řekne něco jinak, než, než by měl, tak pochopitelně se odbouráme. Když to slyší publikum a je to i proto publikum jako uh, legrace, tak je to bezvadný. Tak to, to jsou orgie potom smíchu na obou stranách, jak nejvyšší, tak, tak v hledišti. A já mám na stole uh, velmi čerstvou ještě vonící knihu Půlstoletí s Cimrmanem, legendární divadlo z odvrácené strany, kde jsou krásné fotografie, některé z nich uh, jsou skutečně vynikající pohledy do zákulisí. A potom jsou tady... Uh, různé vzpomínky různých lidí a Jan Hraběta tady vzpomíná na e, Láďu Smoljaka. To musel být skutečně nezapomenutelný zážitek, když jste se rozhodl, že to se píšete do knihy. Tak to bylo ze začátku my, když se, my jezdíme svým, svým autem a pořád, ale jezdil i Láďa Smoljak a on v té době mimo jiný stavěl barák a bydlel v obytný Ávii. A už v té době měl kozu. A tu kozu vozil e, svým autem e, ke kozlově na krytí. A tak, takže ono to byl takový chlívek, dá se říct na kolech. Takže tam jste vlezla, byla jste vlastně v chlívě, v pachově, pochopitelně. A my jsme jednou jeli z nějakého zájezdu, vracíme se. A byla situace, že byla zatáčka silniční a přesto šla téměř souběžně trať. A Láďa přehlíd v týdně, že jako nejede na, trať, na, na silnici a najednou to s námi začalo drncat. Ujeli jsme asi 20 metrů po Pražcích. Toto, to samé jsme odsouvali zpátky po těch Pražcích zpátky a od té doby jsem teda si řekl, že radši, radši budu jezdit na kole než s Láďou, protože jednak i pachově to bylo strašný A Láďa byl, byl fyzik, ač byl fyzik, tak se mě jednou ptal, jeli jsme po náledí a byl to, to zastavili jsme, byl tam plac náledí, veliký, prázdný. A jsem řekl, já si vyzkouším jak, smy, jak z toho dostat. Tak jsem si to vyzkoušel, sednu si Láďa se vedle mě, říkal, prosím tě, Honzo, dobře, já to chápu, že tím volantem musíš potom proti, ale do jakého úhlu? No tak jako, do, to, přece nemůžeš, Láďo, chtít po mně, abych já tam měl úhlo měl a měřil, do jaký ohlu zpátky, ten to citem. Aha, no jo, on byl skutečně byl fyzik vynikající. Potřeboval to mít dobře spočítané. Všechno musel mít nalajnovaný. On třeba, když jste mu řekla vtip nějaký, tak se zamyslel a říkal, no jo, ale tohle by se přece stát nemohl, aby slon měl pět nohou, to je blbost. Jo, to, Tak to, to rozebral vtip a, a jako to šlo mimo všechno. Krásný dopis napsal v úvodu knížky Půlstoletí s Cimrmanem, Ladislavu Smoljakovi z Deněk Svěrák. Mě to rozplakalo. Je to, je to prostě tak tak výborně napsané, nebo spíš možná prožité, že mě to úplně položilo. Jak vy jste vlastně zvládli, když jste museli ze dne na den změnit herní fermany a, a částečně možná i to, co jste vlastně žili v divadle? No tak šlo to poměrně, poměrně jako, nebylo to úplně nej, nejlehčí. Ale dalo se to dohromady, že? protože já třeba už jsem v té době alternoval s Láďou třídní knihu, takže jsem měl daleko víc představení, aby se ten plán, který těch představení dal, dal splnit, tak jsme prostě hráli jako daleko víc než to. Šlo to pochopitelně, další kluci se naučili dalšího role, nebo přebrali, že ho pochopitelně po něm. Trvalo to chvilku, bylo to smutný, jako je vždycky smutný, když někdo odejde, že? tak je to... Ještě nám tam vycí všetně klobouky, jeho boty, tak e, máme jako takovou stráž nad sebou. A je pravda, že máte ještě promluvek fotografii po představení? E, co máme? promluvy k fotografii. Já jsem někde četla, že Zdeněk Svěrák má promluvu k fotce Ladislava Smoljaka, která tam někde vysí, právě s tím ramínkem a tak dále, že no, no, po představení no, no. jde a říká mu, jaké to bylo a tak dále. Jo, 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 te, te, nebo ty by si nás dneska sprnul. Kdyby jsi to viděl, tak tak ano, to, to se používá. A jsou to promluvy dobré, nebo si člověk může jít i postěžovat třeba na kolegu a říká, ne, ne to, dneska ne, ne, už to už Postěžovat Ne, je to spíš takový, jako, jak jsme to hráli dneska dobře, nebo. No, jsem tam udělal chybu většinou, tak takhle, Tam máme pořád, v podstatě. Když jsme byli u těch motoristických historek a u toho řízení, tak o vás se říká, že hodně rád jezdíte autem a taky, že musíte být všude první. Čím to je? No, to je tím, že e, můj tatínek byl ve Zlíně u Baťu šéfem e, osobního oddělení pro zahraničí a on mě už od malička cepoval, že je lepší přijít o půl hodiny dřív, než o vteřinu později. No. Tak já to mám v sobě, pochopitelně já radši jedu s rezervou, stát se může cokoliv. A oni taky, protože o mě vědí, že tatínek byl u Baťů, tak mi říkají Baťovec. Jo, díky tomu, že jsem všude o půl hodiny dřív. No ale stalo se nám, jeli jsme do Brna na zájezd, po dálnici, kterou nenávidím, po té jedničce a zácpa. A my jsme nemohli ani dopředu, ani, ani po, po poli vodec nějak. Technici jezdějí dřív, tak jsme volali, už zaplať pán mobily, technikům, kluci, vemte si e, scénáře a budete číst seminář, protože mi to nestihneme. Kluci perfektní přečetli semináře, jsme přijeli šup do kostýmu a hned na jeviště, takhle jsme to odehráli. Když jsou lidé 50 let spolu, tak se samozřejmě vkrádá otázka, Čím to drží pohromadě? Tím, že tam není ženská. <laughs> Proč se díváte na mě? <laughs> no, ne, já se nebudu dívat dosti, že já se, se dívám celou dobu na vás. Ne, ne skutečně je to, je to díky tomu, protože protože. Původně tam byla, byla, Helena Filipová, která vlastně se v to divadlo zasloužila. Nebej Heleny Filipový, tak by dneska Zimmerman vlastně nebyl. Za to po stránce organizační dávala dohromady. Pak jako došlo k hádce s Láďou protože ona režírovala, on chtěl režírovat, tak tam bylo to a od té doby tam je jenom, je tam, pardon, jenom Nadě Zachová, to je holka, která s námi když dělala šatnářku u vaděčku a teď nám jednou za 14 dní zpraví kostýmy. Máme na to takovou knížku, kde každý zapíše praskliny kalhoty, do zprav, přiší knoflík, tak Naděl jednou za 14 dní přijde, zašije knoflík. To je jediný, pomím lidi z kanceláře, pochopitelně tam ženský jsou. Ale Já se ještě musím vrátit se... k tomu. Dobře, tak 50 let to drží pohromadě, protože tam není ženská. A papák? <laughs> Říkejte, že to je jediný důvod, nebo se rozpláč. Ne, není to jediný důvod. Je to důvod, ten, že si rozumíme mezi sebou, umíme si víc stříc a říkal jsem už předem, že se hlavně nestýkáme jako rodiny, se nenavštěvujeme nějak, tak jednou za prázdiny zajedu ke svirákům že jo, a tak nějak. Jako. Je to víc věcí dohromady a je to tím taky, že nás to divadlo strašně baví pořád je, nás baví, když to hrajeme tak dlouho, protože každý večer se najde nějaká maličko zdrobnost, kde se z toho stane legrace. A drží nás to vlastně náš stařečky, nás to drží vůbec při životě. Víte, my když někdy vlezem v té nejstarší sestavě na ne, jeviště, tak je nás tam asi 400 let dohromady, když to spočítáme. A teď se nám stává, že lidi nám plácají ve stoje. Já, tom, já tomu říkám, že publiku má erekci, jo? a zdejně říkal, ne, ne, neradujte se, kluci, to není proto, že jsme dobrý, to je proto, že ty lidi mají radost, že jsme to dneska vůbec dohráli, <laughs> takže tím to uvádí na správnou míru.